Dobrý den, jmenuji se Jakub Vedral a dnes jsme se potkali kousek od Prokopského údolí v městské části Hlubočepy, kde mám byt na prodej, který bych vám rád představil v tomto domě. Byt je dispozičně řešen jako 3+KK. Z obývacího pokoje je vstup na terasu. Pro lepší představu jsme připravili vizualizace. A takhle by mohl vypadat dětský pokoj. Z chodby je přístupná také praktická šatna. Tato lokalita vyniká tím, že je klidná, bezpečná, plná zeleně a zároveň velmi dobře dopravně dostupná. Pokud vás tato nabídka zaujala, zavolejte mi. Rád vám ukážu byt i okolí při osobní prohlídce.